Občané Vřesiny a okolí si poslechli tóny hudby i zpěv při novoročním koncertu v místním katolickém kostele. Je to již tradiční akce a lidi mají, ještě než se pustí do toho novoročního schonu, tak načerpat pár pěkných okamžiků a tady u nás ve společenství a v kostele svatého Viléma. Repertoár byl pestrý a tematický. Dnes nás navštíví smíšený sbor z Ostravy, takže doufám, že si to všichni užijí a že jim to fakticky pomůže začít ten nový rok s chutí a vesele. Pro vřesinské publikum máme připraveny hlavně koledy, protože končí období Vánoc, takže máme pásmo koled jak českých, tak koledy světové, třeba uslyší italskou, španělskou, ale ukážeme i část našeho programu duchovního. Pozdravit všechny a popřát do nového roku vše nejlepší přišel samozřejmě i starosta obce. Jsem rád, že plný kostel se mohl potěšit a prodloužit si tu vánoční dobu. I když je neděle a je po obědě a venku mrzne až praští, tak lidi si našli tu cestu a tu chuť a přišli se podívat sem, takže účast je nad očekávání veliká. Tento koncert je již tradiční. Kostelní lavice byly zcela zaplněny. Děkuji moc kulturní komisi za to, že to tak hezky připravili a ostravskému smíšenému sboru za to hřejivé, co nám podali za ty hezké písničky v tom mrazivém počasí. Z nádherně vánočně nazdobeného chrámu si hosté odnesli slavnostní náladu i domů. Popřál bych občanům do nového roku hodně štěstí, hodně zdraví, Božího požehnání a aby ta vánoční doba vydržela pokud možno co nejdéle. Z Vřesiny Radana Doležilová.